Ahoj, Leslie. Ahoj. Chtěl bych ti navrhnout experiment. Vem si brýle. Jasně. Chtěl bych ti navrhnout experiment. Vydrž, zjišťuju, za jak dlouho mi 500-kilowattový laser ohřeje kelímek nudlí. To jsem zkoušel. Za 2 vteřiny. Polívka jde rychlejc. Takže mám na mysli takový menší biosociální průzkum s neurochemickým přesahem. Ty mě zveš na rande? Chtěl jsem to spíš charakterizovat jako modifikaci našeho kolegiálně přátelského paradigmatu s přídavkem denní komponenty, ale tohle slovíčkaření můžem klidně přeskočit. A jak si to představuješ? V tomhle ohledu existuje obecně uznávaný postup. Vyzvednul bych tě a vzal tě do restaurace. Pak bychom zašli do kina, nejspíš na romantickou komedii v hlavní roli s Hugh Grantem nebo Sandrou Bullock. Zajímavé. Souhlasíš, že hlavní kritérium, podle něhož se hodnotí úspěch prvního rande, je založeno na biochemické reakci během polibku na dobrou noc? Srdeční tep, feromony, jasně. Tak co operovat s tím, že rande vyjde a přijít k hlavní proměně? Rovnou k polibku? Ano. Definuj mi jeho parametry. Narty, ale romantický. Chceš? Díky. Mám to odpočítat? Ne, musí to být spontánní. Co ty na to? Experiment si navrhla ty, takže začni i teď se závěry. Přijímám. Z té lepší stránky. Polibek kvalitní, technika slušná, bez přesunu slin. Ovšem vzrušení nulový. Nic? Nic. Aha. Tak dík za účast. I tobě. Aniž Dibec?